the fuck's up, Sort of Velocity. Jsem tady s Mowgli. Na Klumprtech. Co? Na Klumprtech. Klumprtech. Co to je? Klumprty, tady ty A tady si máš kamarád, co je tvoj jméno? Tady tvoj kamarád, jo? To je brácha. Bracha, jsi bracha. Fakt jo. Co to je mít celebrity pro bracha, ha? Do píči. No, Jsi celebrity. Jak se jmenuješ? Martin, máš tam nějaký instro? Martin! Máš instro? Instro, hele. Já mám, počkej, já pustím. Zarepuješ? No. To je borec. Balíš to? Počkej, já zarepuju. Já dřív repoval. 3, 2, 1, pojď. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, jsem tu opět, M9M, teď bude moje oběť. Ukázat malým klukům, jak se hraje, mám před sebou partu usmrkaců z plzeňského kraje. Chlubí se, že máš 9 kusy gangsta ze zbuchu, jenže já se zvaru a už vydržím bazuku. Ochu, dej si radši student na úsprchu nebo rovnou přiložku je uchu. A ty, jedeš, Mowgli. Mluvím. Mowgli, jedeš! Kver jsem si k hlavě dal a pak jsem se z toho mal omrdal. Pak jsem šel a dál, až jsem s Rčím něco tady udělal. Garáže komplety, to jsou oni. Když se snažím, tak se snažím. Let's go. Jsme tu tady jako samotáři, vypadá to tady jako na Kumprtech. Jenže já jsem takový, aký jsou můj sen. Jsem z hora dole nepadat a tam. Jsem cigánský sen, jsem cigánská krev, moje postava, moje povaha, moje cigánská odvaha. Vykus mi péro, brácho, jo. Mowgli! Péro kouřit nebudu, protože se tu vojedu, protože se tady úplně sjedu. Je to tady v pohodě, je to tady v pořádku, tak si dáme s čím špeka a budem v pořádku. Hele, jak to za to tebe něco? Hey, okay, hele. Now, this is the problem. Víš, kdo Naironic je? Co? Naironic, je tady tvůj mobil, kamo. Naironic, on byl rapper od New Yorku tady, on makal s DJ Witch, fucking David Steele, každýho. On makal s každýho tady jeden čas. On byl černoch rapper od New Yorku. Znáš, co to je Naironic? Ne. Ok, anyway, on letěl pryč. On letěl pryč, protože on ztratil iPadu, on byl nasraný. On ztratil iPadu tady ve fucking Praze a on utíkal pryč do New Yorku. Telefon. iPod. iPod. No tady je co jde. Dej na říkali, ty máš to iPad. Ne. No, máš to iPad, ne? Naironics. Naironicovo iPad. S muzikou. S jeho fucking muzikou. Nemá žádný telefon. Nemáme. On má 3 songy tam z DJ Premier nebo něco. A to je proč on byl nasraný, protože on zaplatil hodně peníze. A on říkal, že ty máš to fucking iPad. Ale jak on mohl mít, jak on může mít iPad, když mám furt... On říkal, že to bylo Mowgli. A on říkal, když já mám ten iPad zpátky, on letěl zpátky do Prahy. To bych věděl, on žádný iPod nemá. Nemám iPod. Ok, musíš říkat toto na Ironic, ty nemáš iPad. Nemám. Na Ironic je to už konec, to byl poslední. Já už nevím, co můžu dát pro tebe na Ironic. iPad je pryč. Nemáš to iPad, a? Ne. Musíš... Ani nevím, co to je. Víš, co to je iPad? iPad to je telefon, ne? Ne, ten iPad je na hudbu, na muziku. No vlastně, no. To je k tabletu. Jo, Apple. Jo. A bezorný, můžeš říkat ahoj tu Reno Reigns? Reno. Reno Reigns? Já say, what's up Reno Reigns? To nezvládnu, to je na mě moc. Ok, český. Reno Reigns, něco, give him shoutout. Reno Reigns. Reno Reigns? Yeah, Ho pozdrav jako. Pozdrav. Reno Reigns už... Ahoj. A Jan Surikata. Hello, I am Jan můj Surikata. iPad, no. A co budeš dělat dneska? Dneska máme tady kšeftík. Jo? Dneska jsme si dali sedle, víš, už taky. Co? Dáme fety. Ty dáš fety, tatko. Musím brát, protože podívej se to břicho. A co jsi si dal za fety, tatko? No, já jsem si dal pervitin. A je to dobrý? Je to dobrý. A jak ty dáš to, na žárovku nebo? Tak, Na žárovku. na žárovku. Znáš DJ Žárovka? Neznám, On bydlí tady, neznáš Žárovka? neznám. Fakt ne. On DJ furt Žárovka. žárovky, každý kapce, Koukám, on má žárovky. No, je to tvoj byt tady? Ne. My bydlíme dole u Madr. Jo. U Madr. Jak to je? A kde je tvoj holku? Já slyšel, že ona není ve Španělsku, ona je ve kriminálka.
Těžko, ona nemůže, ona je Ne. nesvéprávná. Ona je nemocná, ne, nesprávná, ona je prý nemocná. Tak je Ona blázenci. není ve Španělska. Její máma říkala, Jo. že je nesvéprávná. So ona nešuka španělský kluci tako. Španělský kluci, já bych jí dal španělský péra. Fakt jo, so ty máš španělský péro. Já mám španělský péro. Malej Enrique. Malej Richie. Malej, co? Little Richie. Já tady rovnou ukážu ptáky, ne, ty vole. To budu mu foukat dneska? Já už nefoukám. Ne, už Já je nesmím. začal. Já jsem si jednou zafoukal. Je tam Tolen? Matečák? Foukal jsem. Není tam Matečák, ne? Ne, to nedělej. To ne, žádnej toulen, fuj. To Já jsem měl jsem naposled. naposledy foukal. Co jde? Dreams Foukal je to. jsem. Já jsem foukal. A sedím ti a foukám ti. A jdeš píču, ty šlápu na krk. Jo, ty vole, ale já jsem ti foukal, udržá jako bombice. To špiču šlápnu na kurk. Foukám ti, foukám a najednou benga. Přede mnou. Já to odhodím a oni, co to děláš? Fuj. A já, normálně si ničeho nic přijeli benga a já ve snu. Normálně jsem spál. Ale ne. A co deje? Co je dvojmáno? Co je dvojmáno? No, dobrý. Dobrý? Co je dvojmáno dobrý? Co? Šoslaš ono nebo něco? Já je neznám. Ne dvoj holku? Je to dvoj chlap? Lazu? Ne? Video. On. Co je dvojmáno? Já jsem Otto. Milko, pojď už. Milko. No, co deje tady? O, party. Balíš to? Dáme špeká? Já nehluvím. No tak to přijede betonárka potom ty vole, takže to já ne, já jdu pro vodu, ty jo. Piješ pro vodu? Hej, O, let's go rap. máš svoje beaty, jo? Svoje. Tak let's pust go. něco a zarepuj, ne? Ale já ne, jako vysím z hlavy. Freestyle. No, Okay, Mark, začíná say Na místo. folk, come show stomp. Ale Come on, potřebuji come on, come instra, on. víš co, já bez Folk, instra come vůbec. show stomp. Come on, zkus to. Folk, come show stomp. Foukám a show stám. Come on. Folk, come show stomp. Come on. Come on. Folk, come show stomp. Come on. Já musíš jet freestyle rap na to. Foukám a show stám. Mrdám a mrdám. Foukám a show stám. Tak. Mrdám a mrdám. Come on. Folk, come show stomp. Mrdám a mrdám. Folk, come show stomp. Mrdám a mrdám. Folk, come show stomp. Piko, Matečák. Piko! Párno! Folk Mowgli, to je bomba. Tak se tady sfoukáváme. Máš intro? Tak se tady šel. Tak se tady sfoukáváme. Tak jen spoukej feťácký mrtky. A vy jste od kriminálky. A co máš Armani? To jsou policajti. To je bomba. Armani. Armány, To no. je hezký. To víš? To byl na Euronext taky, ne? Ne. Na sranda. Ok, ještě. Foukam a show stomp. Mrdám. Foukam. Já musíš jít do rapu na to. Já budu dávat foukam a show stomp. Ty budeš dávat mrdám. Dáme to 3krát a potom jedeš na freestyle, ok? Já, on taky. Pojď tady, we're gonna zkusit. Tak něco na Here we go, repuj. here we go, okay. Něco na repuj. Okay, I'm gonna go foukam a show stomp. Ty jedeš mrdám, já jedu foukam a show stomp, dáme to 3krát Takže ty a ty děláš rap. foukáš, ne? Co Okay, ty říkáš? foukam a show stomp, ty děláš mrdám. Mrdám. Dáme to 3krát a then potom jedeš freestyle. Okay, here we go. Foukam a show stomp. Mrdám. Foukam a show stomp. Mrdám. Foukam a show stomp. Mrdám. Piko, Matečák, Toulen, tak se tady pěkně sfoukáváme. Foukam a show stomp. Mrdám. Foukam a show stomp. Můžu anglicky? Jo, můžeš. A máš intro? Intro, nemusíš Já intro. potřebuju intro, nevím. Já mu ho pustím. Ukáž. Ale neboj se, chci to dělat na krk jenom. No píčo, lva tam Hej, má. jdeme? No, to je Trojkou? Hej, ale tak se snaž, protože tohle to je beat nebezpečnej. Hej, dáme trojkou. Let's go.
1, 2, 3 van de MIC, de Big Dog and the D, de many UGC. 1, 2, 3 van de MIC, de Big Dog and the D, many UGC. Jsem taky, jaký jsem, nikdo mě nezmění, vylej si prdel a svůj názor si strč do hoven. Můj styl, moje povaha, moje odvaha, moje cigánská postava, moje krev, moje hrdost, moje rodina, dám za ní život, yeah, aha. Tak skoč do hoven, tak si toho váž, že jsi vůbec tady, v Čechách u nás. Je to tady pořád stejný. Kuprty a stará role, to jsou vary. Vary. Milujeme vary. Máme tady všechno. Tohle je páno, sejdeme se tady. Sejdeme se s nima. Sejdeme se sami a budeme schýza. Schýza nás odchází. Schýza nás spojí. Schýza nás neodchází. Schýza nás spojí. Schýza nás zabije, Schýza nás dobije, Schýza nás vybije a psychicky zabije. Zabije nás piko, protože jsme odjetí, všichni jsme světí a proto jsme prokletí. Je to tady, všude sami párno, je to tady všude, všude sami párno, piko tady bylo, ale až to zastane, tak to zase bylo. Jsme prostě fetky domácí a necháme si pro vás pátky domácí. Bra! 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 Víc! Bra! Zkus to. Bra! Jedeš rap. Vypnej to instrumentom. On bude dát beatbox pro on. Beatbox pro Mowgli. Tady je Mowgli beatbox. Underground. Sadíme tady touhle si dáme, tak si ho dáme a potom se mrdáme. Nemyslím je dva, ale pak si najdeme kundu a ten jí omrdá. Omrdá jí dobře, protože je to štětka, natře jí pěkně a bude to pěkná fetka. Tak jí vojeď, nikdy děvku nenech, aby na tebe nechá sedět. Musíš jí omrdat jí musíš, protože se už, to jsou jenom keci to jsou tady to jsou keci, omrdat si tu musíš a omrdat jí musíš. Nenech se mrdat, protože to je děvka, vymrdaná děvka. Ještě, to byl dobrý. Jo, brrrr, okej.